vždycky před zatáčkou prostě pustím brzdu nebo třeba v půlce někdy a hned na plyn, protože kor na tom mokrým, jako to musí furt táhnout z ty kola. A nebo současně brzdit a přidávat plyn, to taky jde. Dělám třeba teď. Jenom 100. A zase jo, brzdou jsem si to přibržďoval, chvilkama teda to přibrzdím víc než je potřeba, ale ono to cítíš, když tu brzdu pak povolíš, tak cítíš, jak to auto jde víc do venku, jo, že fakt když na tu brzdu šlapeš, tak to líp zatáčíš. No. Jestli jsi to cítil, jak jsem to na tom horizontu přišlápl tou brzdou, jak to sedlo to auto, jo? No je to poznat, jak to přijímačkáváš tou brzdou. Že hned to okamžitě to jako sedne do těch tlumičů to auto, jo? A je vidět, že taky nemám úplně ten správný cít, jo? Že kdyby jako to byl nějaký mistr za volantem, tak bude ta jízda vypadat ještě trošku jinak, jako ta práce s tou brzdou a s tím plynem, jo? Zkusíme to trošku, ale auto zase, jo, ty gumy drží, to cítíš, jak to uklouzne, chytne, jako jo. Nevím, co bys musel udělat, aby to... No, museli bychom jet tak po 20 km/h, možná rychleji ještě, no. Pak už by to bylo asi špatný, tak. No, nelíbí se mi to na tom mokru. Píseček. Ty vole, to nebude rychlá jízda dneska. To jsme si nevybrali dobrý den. A to je další to, co dneska trošku poznáváš. Tak já říkám, že člověk musí jet na 80%, protože potom, když to někde trošku přeženeš, tak se dostaneš na těch 100 a jsi rád, že tam máš tu rezervu. No. To šlo krásně, ty vole, ta prdel to tak krásně, kdybych tu brzdu přidržel a nepřidal plyn, jenom přidržel tu brzdu, tak jsme dostali hodiny jako prase, ty vole. Bylo jak na séru. No. Mazlavým. A na videu uvidíš, že tam nebude nic, vole, tam bude prostě... Měl zatlý zuby, žvékačku jsem nežvékal, nevím.